Butterfield, Graham, Halloran, Howard, J.J. Thomas. To jsou jen některá jména válečných kameramanů od US Signal Corps, kteří v květnu 1945 doprovázeli jednotky americké armády při jejich vstupu na území západních a jižních Čech. Kamenný újezd, Strakonice, Rokycany, Volary, Loket, Cheb. Už podruhé a nikoliv naposled se můžete podívat na filmové záběry, které v těchto a ještě dalších místech natočili. Část těchto unikátních filmových materiálů u nás v roce 2005 zveřejnil americký archivář William T. Murphy z Amerického národního archivu. Většina je však do premiéry tohoto pořadu dosud neznámá. Do těchto reportáží, bohužel většinou velmi krátkých, jsme nezasahovali. Pouze je seřadili a doplnili vzpomínkami pamětníků a nebo laických badatelů v této oblasti. Nečekejte vědecké dílo ani umělecký dokument, ale jen v uvozovkách utříděnou dokumentaci, která vám má ukázat, co všechno tehdy viděli americké kamery v Čechách. Minule jsme byli v Sušici a dnes se podíváme do Plzně, ale ještě předtím do Křimic, které tehdy nebyly ještě součástí Plzně, a úplně v úvodu do Havlovic, které byly tehdy samostatnou obcí u Domažlic. Po Mnichovu se tato ryze česká obec ocitla těsně u hranice s Německem. Osvobození americkou armádou se dočkala jako jedna z prvních. Do těchto míst 5.5.1945 v dopoledních hodinách za deštivého počasí tehdy vstoupili američtí vojáci a byly to vlastně jejich první kroky na českém území. Dále odsud pokračovali kolem Havlovic na Domažlice, Klatovy a do dalších míst západních Čech. Z Hadroveckého lesa vyšli američtí vojáci na území tehdejšího dosluhujícího a končícího protektorátu k první budově, kterou viděli, a to byla pila nedaleko Valchy. Na té pile si postupně prošli všechna zákoutí, aby zjistili, zda nepřítel někde na ně nečíhá, a pokračovali směrem k Valše. Celkem neokázalý postup na Havlovice byl filmován dvěma kameramany. Jeden se jmenoval Cook a druhý Hutton. Zbývá doplnit, že sledujeme průzkumný oddíl 38. pěšího pluku 2. pěší divize. Další místo, které postupně prohledali, je Valcha. Takové zvláštní slovo vzniklo z toho, že se tam kdysi valchovala vlna. Ale ve své době té první republiky a války tam byly dva hotely a tam na sklonku války byli ukryti vojáci němečtí, ale právě krátce před příchodem Američanů se ze svých pozic stáhli, takže ten další průchod byl poměrně hladký. Zřejmě se někde ozývaly výstřely, je to patrné, že ti vojáci se rozbíhali po poli a vzali do zajetí první zajatce, které vedou zpátky ke státní hranici a do Německa. Zatím potom blátivou cestou pokračovali směrem na Havlovice a tím pádem už jenom jim kousek zbýval do Domažlic, kde se spojili s dalším bojem a pokračovali směrem na Klatovy a Branžovský hvozd, kde se skrývaly zbytky německé armády. Tady je vidět strážní domek při strategicky důležité železnici Praha, Plzeň, Domažlice, Furtwängerwald do Německa. A to je mlýn na kraji Havlovic. A to jsou tabulky obou kameramanů, na které přijdou zapisovali datum a číslo natočeného svitku. Místa, kterými ráno 6. května projížděla americká vojenská vozidla, jsou dnes už téměř k nepoznání. Ráno jsme se probudili a slyšeli jsme nějaký hluk. Bydlíme v poslední ulici v Křimicích na západ. Tak jsme si říkali, co to je, snad to nejsou Němci zas.
vyjdeme ven a v ulici, plná ulice tanků americké armády a byli to muži tmavé pleti. Měli jsme připravené pečené věci, že je uvítáme, tak jsme vyšli, vítali jsme je, nabízeli jsme jim, ovšem oni odmítli, nedůvěřovali, protože nevěděli, že už nejsou v Německu, že už jsou v Česku. Kameraman Lambert od první americké armády si tu uvítací scénu asi trochu naaranžoval. Transparent s nápisem Vítáme naše osvoboditele a rovnou pod ním malebná skupinka jásajících děvčat v krojích. Opravdu pěkné. Na tomto záběru krojovaná děvčata pod transparentem jsou a na tomto už a nebo ještě nejsou. Paní Škoulová má ještě jednu osobní vzpomínku. Potom hledali ubytování pro americké vojáky, kteří tady zůstali. My jsme měli domek, padla tam ve 43. roce bomba, tak nám postavili dřevěný dvojdomek na zahradě. A když hledali ubytování, tak jsme jim nabídli, že jim uvolníme naši ložnici. Tak tam byli dva. Jeden se jmenoval Ralph Anderson, ještě mám jeho velkou kolorovanou fotografii, kde je anglicky napsáno Vaší laskavosti nikdy nezapomenu. Plzeňský svatý Bartoloměj byl svědkem i aktérem bez počtu událostí, včetně té, která se udála o první májové neděli 45. Jenže sám nám o tom povědět nemůže. V květnu roku 1945 jsem byl 16-letý kluk, který prožíval všechno dobré i zlé již řadu let v Plzni. A mým největším zážitkem byl 6. květen roku 1945, kdy do našeho města přijeli Američané. Byl pošmourný den, poprchávalo, nebylo zrovna příliš pěkné počasí a najednou se v Husově ulici objevily džípy, potom lehká průzkumná vozidla a nakonec tanky. A to hučení a dunění, které předcházelo, už lidem ukazovalo, že se bude dít něco obzvláštního a také ano. Jednotky, které se dostaly do Křimic, byly srdečně uvítány. Dál pokračovala 16. divize Husovou ulicí směrem do centra města. Na budovách, které byly v blízkosti Škodových závodů, se usídlili fanatičtí nacisté a snažili se ten postup zbrzdit. Samozřejmě, že se jim to nedařilo, poněvadž proti americké přesile a kvalifikované výzbroji neměli žádnou šanci. Čím více se přibližovali Američané centru města, tím přestřelky houstly. Střelba u železničního mostu na Klatovské třídě. Němci, kteří byli zajištěni v budovách v okolí obchodní akademie nebo v okolí Klatovské třídy, jsou odváděni do sběrných středisek, kde vyčkali na svůj další osud. Zde je bývalé velitelství německé plzeňské posádky. Velitelem byl generál von Majewski a v této budově také skončila německá nadvláda kapitulací. Američtí důstojníci, kteří převzali akt kapitulace, podepsaný generálem Majewským, se
odebrali z budovy a v tomto nestřeženém okamžiku se bývalý velitel Plzně zastřelil. Němečtí důstojníci, kteří byli takovým arrogantním prvkem mezi zajatci, dosáhli toho, že byli od prostého mužstva odděleni a jejich internace probíhala v speciálně střežených místech. Přestřelka na Klatovské třídě se táhla ještě 2 nebo 3 hodiny, a to nejenom před touto budovou, ale i střílelo se na věže chrámu svatého Jana Nepomuckého, dále po celé délce této hlavní plzeňské třídy byly ukryty nacistů, kteří se pokoušeli postup Američanů zastavit. Při přestřelkách nechyběli ani civilní občané. Zaprvé ukazovali Američanům, kde by mohli být nějací nepřátelé, a za druhé, pokud měli zbraně, se také pokoušeli spolu s Američany tyto nepřátelé zlikvidovat. Jsme opět poblíž Škodových závodů v Nerudově ulici, kde v bývalé německé obchodní akademii si zřídili vojáci kasárna. Z kasáren je Američané vyváděli a samozřejmě, že přitom také asistovali českoslovenští dobrovolníci. Američané eskortují německé zajatce do kasáren 35. pěšího pluku, které stály na křižovatce mezi Kolárovou a Klatovskou třídou. Kasárna se zaplnila zajatci, odkud byli po několika dnech rozdělováni do zajateckých táborů, které byly na okraji města vybudovány. A odtud potom je Američané eskortovali na práce spojené s obnovou poškozené Plzně. Na nádvoří kasáren se vytvořilo jakési improvizované ležení, kde docházelo k tomu třídění zajatců na různá místa, a byli tady ubytováni především nemocní anebo ranění vojáci. Zajatí Němci, nejenom vojáci, ale také například státní zaměstnanci a civilisté, táhli Plzní několik dní do táboru, ale také pěšky až do Německa. Americké válečné kameramany zajímali především ti Němci. Vždyť kvůli ním konec konců z takové dálky přijeli. Ale tu a tam naštěstí natočili i jiné obrázky. Šestého května dopoledne se v Plzni na řadě míst tvrdě bojovalo. Ale už odpoledne a také na zítří mohl kameraman Howard zachytit situace, které nepotřebují žádný komentář.
už jenom poslední věta. V příštím pořadu se do Plzně podíváme ještě jednou. Která vám má ukázat, co všechno tehdy viděli americké kamery v Čechách. Minule jsme byli v Sušici a dnes se podíváme do Plzně. Ale ještě předtím do Křimic, které tehdy nebyly ještě součástí Plzně. A úplně v úvodu do Havlovic, které byly tehdy samostatnou obcí u Domažlic. Po Mnichovu se tato ryze česká obec ocitla těsně u hranice s Německem. Osvobození americkou armádou se dočkala jako jedna z prvních. Do těchto míst 5.5.1945 v dopoledních hodinách za deštivého počasí tehdy vstoupili američtí vojáci a byly to vlastně jejich první kroky na českém území. Dále odsud pokračovali kolem Havlovic, na Domažlice, Klatovy a do dalších míst západních Čech. Z Hadroveckého lesa vyšli američtí vojáci na území tehdejšího dosluhujícího a končícího protektorátu k první budově, kterou viděli, a to byla pila nedaleko Valchy. Na té pile si postupně prošli všechna zákoutí, aby zjistili, zda nepřítel někde na ně nečíhá, a pokračovali směrem k Valše. Celkem neokázalý postup na Havlovice byl filmován dvěma kameramany. Jeden se jmenoval Cook a druhý Hutton. Zbývá doplnit, že sledujeme průzkumný oddíl 38. pěšího pluku 2. pěší divize. Další místo, které postupně prohledali, je Valcha. Takové zvláštní slovo vzniklo z toho, že se tam kdysi valchovala vlna. Ale ve své době té první republiky a války tam byly dva hotely a tam na sklonku války byli ukryti vojáci němečtí, ale právě krátce před příchodem Američanů se ze svých pozic stáhli, takže ten další průchod byl poměrně hladký. Zřejmě se někde ozývaly výstřely, je to patrné, že ti vojáci se rozbíhali po poli a vzali do zajetí první zajatce, které vedou zpátky ke státní hranici a do Německa. Zatím potom blátivou cestou pokračovali směrem na Havlovice a tím pádem už jenom jim kousek zbýval do Domažlic, kde se spojili s dalším bojem a pokračovali směrem na Klatovy a Branžovský hvozd, kde se skrývaly zbytky německé armády. Tady je vidět strážní domek při strategicky důležité železnici Praha, Plzeň, Domažlice, Furtwängerwald do Německa. A to je mlýn na kraji Havlovic. Se skrývaly zbytky německé armády. Tady je vidět strážní domek při strategicky důležité železnici Praha, Plzeň, Domažlice, Furtwängerwald do Německa. A to je mlýn na kraji Havlovic. A to jsou tabulky obou kameramanů, na které přijdou zapisovali datum a číslo natočeného svitku. Místa, kterými ráno 6. května projížděla americká vojenská vozidla, jsou dnes už téměř k nepoznání. Ráno jsme se probudili a slyšeli jsme nějaký hluk. Bydlíme v poslední ulici v Křimicích na západ.
tak jsme si říkali, co to je, snad to nejsou Němci zas. Vyjdeme ven a v ulici, plná ulice tanků americké armády a byli to muži tmavé pleti. Měli jsme připravené pečené věci, že je uvítáme, tak jsme vyšli, vítali jsme je, nabízeli jsme jim, ovšem oni odmítli, nedůvěřovali, protože nevěděli, že už nejsou v Německu, že už jsou v Česku. Kameraman Lambert od první americké armády si tu uvítací scénu asi trochu naaranžoval. Transparent s nápisem Vítáme naše osvoboditele a rovnou pod ním modlitbá skupinka jásajících děvčat v krojích. Opravdu pěkné. Na tomto záběru krojovaná děvčata pod transparentem jsou a na tomto už a nebo ještě nejsou. Paní Škoulová má ještě jednu osobní vzpomínku. Potom hledali ubytování pro americké vojáky, kteří tady zůstali. My jsme měli domek, padla tam ve 43. roce bomba, tak nám postavili dřevěný dvojdomek na zahradě. A když hledali ubytování, tak jsme jim nabídli, že jim uvolníme naši ložnici. Tak tam byli dva. Jeden se jmenoval Ralph Anderson, ještě mám jeho velkou kolorovanou fotografii, kde je anglicky napsáno Vaší laskavosti nikdy nezapomenu. Plzeňský svatý Bartoloměj byl svědkem i aktérem bezpočtu událostí, včetně té, která se udála o 1. májové neděli 45. Jenže sám nám o tom povědět nemůže. V květnu roku 1945 jsem byl 16-letý kluk, který prožíval všechno. Dál pokračovala 16. divize Husovou ulicí směrem do centra města. Na budovách, které byly v blízkosti Škodových závodů, se usídlili fanatičtí nacisté a snažili se ten postup zbrzdit. Samozřejmě, že se jim to nedařilo, poněvadž proti americké přesile a kvalifikované výzbroji neměli žádnou šanci. Čím více se přibližovali Američané centru města, tím přestřelky houstly. Střelba u železničního mostu na Klatovské třídě. Němci, kteří byli zajištěni v budovách v okolí obchodní akademie nebo v okolí Klatovské třídy, jsou odváděni do sběrných středisek, kde vyčkali na svůj další osud. Zde je bývalé velitelství německé plzeňské posádky. Velitelem byl generál von Majewski a v této budově také skončila německá nadvláda kapitulací. Američtí důstojníci, kteří převzali akt kapitulace, podepsaný generálem Majewským, se odebrali z budovy a v tomto nestřeženém okamžiku se bývalý velitel Plzně zastřelil. Němečtí důstojníci, kteří byli takovým arrogantním prvkem mezi zajatci, dosáhli toho, že byli od prostého mužstva odděleni a jejich internace probíhala v speciálně střežených místech. Přestřelka na Klatovské třídě se táhla ještě 2 nebo 3 hodiny, a to nejenom před touto budovou, ale i střílelo se na věže chrámu svatého Jana Nepomuckého, dále pod
celé délce této hlavní plzeňské třídy byly ukryty nacistů, kteří se pokoušeli postup Američanů zastavit. V speciálně střežených místech. Přestřelka na Klatovské třídě se táhla ještě 2 nebo 3 hodiny, a to nejenom před touto budovou, ale i střílelo se na věže chrámu svatého Jana Nepomuckého, dále po celé délce této hlavní plzeňské třídy byly ukryty nacistů, kteří se pokoušeli postup Američanů zastavit. Při přestřelkách nechyběli ani civilní občané. Zaprvé ukazovali Američanům, kde by mohli být nějakí nepřátelé, a za druhé, pokud měli zbraně, se také pokoušeli spolu s Američany tyto nepřátelé zlikvidovat. Jsme opět poblíž Škodových závodů v Nerudově ulici, kde v bývalé německé obchodní akademii si zřídili vojáci kasárna. Z kasáren je Američané vyváděli a samozřejmě, že přitom také asistovali českoslovenští dobrovolníci. Američané eskortují německé zajatce do kasáren 35. pěšího pluku, které stály na křižovatce mezi Kolárovou a Klatovskou třídou. Kasárna se zaplnila zajatci, odkud byli po několika dnech rozdělováni do zajateckých táborů, které byly na okraji města vybudovány. A odtud potom je Američané eskortovali na práce spojené s obnovou poškozené Plzně. Na nádvoří